Dovolím si na začátku trošku poopravit dnešní program. Ráda bych vsunula s vaším souhlasem mimořádný vstup. Rádi bychom vám představili novou paní ředitelku základní školy Karla Ašlera, paní magistru Stalpovou. A poprosím asi Terezu Nehaselovou, která se podílela na přípravě celého konkurzního řízení a záležitosti s tím spojení, aby paní ředitelku představila a vysvětlila další souvislosti. Moc ráda. Stoupat se asi nebudu. Tak, já jsem moc ráda, že konkurzní řízení proběhlo, že jsme ho s úspěchem ukončili. Přihlásilo se nám 10 uchazečů do konkurzu, což bylo velmi vysoké číslo, byli jsme za to moc rádi. Jednu uchazečku jsme vyřadili po prvním jednání konkurzní komise z formálních důvodů a s dalšími 9 uchazeči jsme se setkali na nařízených pohovorech. Konkurzní komise byla ve složení dle vyhlášky. Měli jsme tam 4 externisty, 3 z České školní inspekce, 1 z krajského úřadu, měli jsme tam zástupce rodičů ze školské rady, měli jsme tam 2 zástupce zaměstnavatele a měli jsme na tom prvním jednání zástupce z pedagogického sboru, paní zástupkyni Havelkovou, a ta se ale po tom prvním jednání konkurzní komise rozhodla rezignovat a na tom dalším jednání tedy zástupce pedagogů nebyl. Nicméně i to je v pořádku a v souladu s vyhláškou o konkurzním řízení. Konkurzní komise poté vyhodnotila, že všech těch 9 uchazečů je vhodný k výkonu činnosti ředitele, ředitelky základní školy. To je ten proces, který měl proběhnout. A následně konkurzní komise udělala hlasováním pořadí těch 9 uchazečů a paní magistra Telpová byla jednoznačně označena jako nejvhodnější kandidátka. Rada města se s paní magistrou seznámila v pondělí a na úterním jednání včera jsme ji jmenovali usnesením rady ředitelku základní školy, které je potom v zápise rady. Dneska jsme byli před hodinkou jsme byli ve škole představit paní magistru pedagogickému sboru. Oni měli dnes schůzi, měli tam pedagogickou radu, je to tady samá rada, takže na závěr té schůzky jsem tam byla paní magistru představit, byly tam jak učitelé, asistenti, vedení školy, tak jsem tam zahlídla i některé nepedagogické pracovníky, takže myslím si, že většina zaměstnanců školy se s nově nastupující paní ředitelkou seznámila. Ten nástup je k prvním ústům, tak jak bylo vyhlášeno v konkurzním řízení. Takže do té doby je ředitelem pan Bahenský, jakožto pověřený řízením školy a je dnem účinnosti toho jmenování od prvního ústní bude tu funkce přebírat paní magistra Telpová. A dále ji představovat nebudu, ona se jistě představí sama umí tomu dobře. Děkuji za představení. Já si s dovolením stoupnu, takže vím, že tam se ještě zahrnout. Jmenuji se Martina Tápová, jsem 11 let zaměstnaná na stejné základní škole, původně jako učitelka, poslední 3 roky dělám zástupkyni na druhém stupni, již tedy několika ředitelům. Zhruba rok tu školu jsem měla čest také vést ve spolupráci s dalším týmem, tu stejnou školu stále. Vzděláním úplně původně jsem měla být profesionální hudebnice, zpěvačka. Tomu jsem dále se nevěnovala, více vystudovala jsem teologii jako svou první vysokou školu, svou druhou vysokou školu. Potom jsem vystudovala učitelství, etiky, filozofie a náboženství.
prostřednictvím. Na škole učím ve své aprobaci hudební výchovu a angličtinu. 5 let jsem žila a pracovala v Jihoafrické republice, takže to je moje zkušenost zase s nějakou úplně jinou zemí, jiným kontinentem. A pracovala jsem tak jako tlumočnice z angličtiny a angličtina překladatelka. To jsou moje pracovní zkušenosti, co se týče pedagogiky a školy vůbec. Dostala jsem dneska dotaz, proč jsem se přihlásila do konkurzu a od té doby nad tím přemýšlím. Já jsem jako učitelka zjistila, šla jsem do učitelství tak trošku zleknutí, nebyla to moje první volba povolání, ale zjistila jsem, že to povolání miluju nadevše, protože v něm vidím jeden z největších smyslů, co některé povolání může dát. Mě na mladou generaci, která bude všechno tady řídit po nás a budou mít všechno v rukách. A jak my učitelé je vychováme, takový oni budou. A máme na ně obrovský vliv, dobrým i ve špatném. A já si tu zodpovědnost uvědomuji. Jako učitelka jsem mohla ovlivnit všechny ty třídy, které jsem učila, ale nic víc. Jako zástupkyně a vedoucí školy jsem zjistila, že můžu ovlivnit a dále působit na učitele, kteří můžou takto všechny ty děti ovlivňovat, které máme docela. Proto tohle povolání chci dělat, chci a vidím, a dneska jsem na té pedagogické radě říkala kolegům, že možná vidím trošku víc všeho toho, co ještě potřebuju se naučit a umět, než toho, co už umím, ale těším se velmi na spolupráci s vámi všemi, s kolegy na základní škole. Dneska jsem se seznámila s panem pověřeným ředitelem Mahenským. I my jsme se domluvili na další spolupráci a na to všechno se teda velmi těším a děkuju. Děkuji. A já myslím, že ještě můžeme věnovat chvilku, ukrajit chvilku za zastupitelstva, a pokud byste se chtěli na něco zeptat, jak teda doufám, že to tak je, jak zastupitelé, tak veřejnost, tak jsem s tím. Jinak určitě budou příležitosti, jak budou další přístavit. Vy jste neříkala, já jsem možná přesvědla, z které školy teďka jste přišla. Neříkala jsem to, říkala. přicházím ze školy na Zbraslavy, Praha z Zbraslavy. Což je škola zhruba tisíce hlava, máme zhruba 1000 žáků v tuhletu chvíli. Jsme ve dvou budovách, od sebe 1 kilometr vzdálených, takže logisticky je to poměrně složité a pracovala jsem zhruba s točleným pedagogickým a nepedagogickým sborem, takže to je ta škola, z které přicházím. My jsme přišli kvůli vám. Nebo pořádku. Moc nás to těší, že vás poznáváme a spousta rodičů vám přeje, aby se vám tady líbilo a aby ta škola vzkvetla. Děkuji. Myslím, že máme s rodiči úplně ten stejný cíl a děkuji za důvěru.